Takže čau lidi, dneska se vítám u druhého let's play z tohoto serveru jménem Sandcraft. Tak a co se od včerejška změnilo? No, tak jsem si udělal nějaké nové nástroje, ale taky jsem hodně kopal. Našel jsem železo a lapis, tak jsem si udělal železo, ten krumpáč a meč. A dneska se, jak jsem sliboval, vrhneme se do dolů. Jo, taky jsem dostavil dům. Takže tady to je hotový. Udělal jsem si takovou menší tree farmu. A jak jsem říkal, dneska se vrhneme do dolů. Taky jsem jako těžil trošku offscreen, ale to je jedno. Tak jdeme tam. Je, au. To trošku zesílím. Tak to je moc. Šmaria. To stačí. Tak, a jdeme. Tady asi bude jeskyně. A hele. A hnedka železo. Jedno. Tak nic, no. Jeskyně žádná. Budeme kopat dál. Šmrt je dost daleko. To je jedno. Tak. Bych byl rád, když bys našel nějaký diamanty nebo něco. Tak jdeme na to. No tady byl vlastně ten čtěrk. Co jsem našel to železo? A to jsem plíc nebudu. Tak. Co bych mohl ještě říct? No nevím ty bláho. No ještě asi půjdu do hloubky. Aby jsme to našli diamanty. Mám torčky? Jo, mám. Super. Jo. Tak. Omluvte mě za kvalitu videa. Teda... Kvalitu videa, blbost. Jo, za minulou kvalitu videa. Nebylo to dost dobrý, ale to je jedno. Super, redstone se taky hodí. To je není. Mám už málo torček, taky si musím jít udělat. Kolik máme redstone? 16. No. Tak, jdeme do hloubky. Možná ještě dneska natočím Happy Wheels, a to ještě nevím, to se ještě rozhodnu. Jo, super. Jsme u bedroku. Jo, takže asi už nic, takže asi dál už nemůžeme jít, nebo zkusit to obejít. Tak prdlajs. Tohle by dokázal obejít jedině blb. Ne, ne, já si sranu. Tak. Ježiš. To jsme tudy. A co já, ty blahá, vůbec nevím, co mám říkat? No. Další redstone, hele. Já vždycky, když natáčím, tak narazím na redstone. To říkám. Ježiš, jo. Tak. Ještě asi dneska budeme... Nevím, co dělat. Kromě toho kopání asi ještě něco dostavovat na baráku, nevím ještě, jestli to budu zvětšovat, ale možná jo. A taky pokácím ty stromy, v té farmě mám lopatu, nebo nemám, mám ještě. Tak. Už mě dochází. Tak super. Čekaj, ten se podívám, jestli mám...
Jo, já jsem mám jasný, takže by... No, ale na Udor si to není, pod... není nad tím voda? Ale není. Podivné. Snad tady zase nebude někde štěrk, protože ten vůbec já nemám rád. Redstone. Láva? Tykal nevím kudy. Ale. Uhlí, netko se bude moct udělat torčky, jestli mám u sebe nějaký železo. Železo, dřevo. Nemám, tak nic. Toho je zase. Už mě trošku začíná srat, že je to tolik uhlí. Kolik mám? 20. To stačí. O! Oh shit. To jsem nevychyt... To mně nevyšlo. Takže já jsem přímo pod lávou. Já bych měl jít asi nahoru, protože... Abych ji obešel, nebo dostal se na dní. Ježiš, ježiši, ježišmarja. Supervo, ty tudy vážně nepůjdu. Tady na ní určitě narazím taky. Se vsadím. Když půjdu tudy, tak... Oh! Už jsem skoro nad lávou. Už jsem viděl její vršek. Ne. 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 Štěrk. Blbý. Jo, hele. Super, vážně. Lapis a redstone. A diamanty nic, jo. Redstone se mi taky do budoucna bude hodit, až budu dělat nějaké obvody. Tak. Tady bych si mohl udělat nějaké schody. Jo, super. Musím si asi zajít taky domů, protože mám málo torček. Tak stojí pro... Nic. Hop, hop, au. Tak si zajdeme domů. Uděláme si torčky. Tak, nějaké dřevo ještě máme, aby jsme si mohli udělat ty tyčky. Teda styky, no. Ne, tohle. 18 torček, říkám si, že to zatím stačí. A jdeme zpátky. No, bychom mohli zatím posekat ty stromy, protože jich tu je vážně hodně. Tak. Sapling. Co to bylo? Si udělal mezi nimi takovou cestičku, jsem si udělal. Možná to tady někdy do budoucna to, jakoby, třeba jsem dal někde ploty nebo něco, ještě nevím, ale to se ještě uvidí. No a šmarelak. Tak, ale to je jedno. Teďka hlavně pokácíme ty stromy. Je, to je otrava. Tak A8. No já se na to vyprdnu stejně.
Protože všechno kácet, ještě se mi to tady na něco bude hodit. O, tam je Cripple strom. Ale to je jedno. Tak. Se podívám, jestli se nám něco nevypaluje. Ne, nic, tak dáme vypalovat to železo. Toto je. Toto sem uklidíme. Dřevo dáme sem. Koblu už máme taky dost. Taky ho musíme dát. Já ho teda uklidím, protože už ho je vážně hodně, už mě to trošku začíná štvat. Tak. Já mám stack a až 18, no super. Tak a jdeme do dolu. Vrátíme se tam zpátky. Ještě si něco natěžíme a potom možná půjdeme na nějakou výpravu, no. Jídla zatím máme dost. Jo. Auch. Tady je uhlí. Je, to potrvá, než tam doběhnu. Ale diamanty by se hodily, vážně netka, bych mohl mít něco. Třeba diakrump, ten by mě stačil. No a to se týká vážně plíst nebudu. Dneska blbě kecám, já vím, já vůbec, jako chtělo se mi natáčet, jenže moc se mi mluvit nechce. Takže, proto. No a to je jedno. A co ještě říkat, já vůbec ty blaho nevím teďka co říkat. Hop, je, jsem spadl vedle. Tady je ta cesta divná moje. Tam mi bude... Aha! Mě upad krumpa, že jsem si toho předtím nevšim. Ale... No to si děláš srandu. Já tady předtím kopal. A emeraldy jsem tu vůbec neviděl a teďka se tady podívám, oni to jsou emeraldy. What the fuck? Viděli jste to? Tu byly emeraldy, já do toho ťuknul a oni zmizeli. A vůbec jsem to nevykopal. To nechápu teda, co to bylo, jestli to byl nějaký bug nebo já nevím. No hele. Tady byl něco jako, tady něco taky bylo, tady byl i den. No to nějak bugu, asi buguje server, nebo já nevím, ty bláho. No to je jedno. No hele. Tady zase je. Zlato, emerald, tenhle vykopu. Nebo začnu kopat a ono se z toho stane stone, aspoň že tady je železo. Ale jako, nevím, co se to děje, dělá to asi server, si říkám. Takže jako vidím emerald, že to půjdu vykovat, a ono prdlajs. A se to změní, jen do toho trošku ťuknu, jen se to změní na stone. No to je jedno. Počkat, nej tu náhodou spavner. To by se mi líbilo. Počkejte jako nade mnou nebo co? Tak. Se potom půjdu udělat nový krumpáč. Tak já nevím kde je. Ale já se k němu přibližu. Třeba to budou doly. Šmarja, co to zase bylo. No, flint se hodí. Ještě to trošku zeslabím, protože je to hrozně řve.
Teď mě dojde krumpáč. Právě teď. Tak ne. A, už. Home. Jen se bugujou textury prostě tady. Tak. Dobíme si nový krumpáč. Ne. Aha, lagy trošku ustaly od minulého videa. Jestli si můžete všimnout, trošku jsem se pohrával v grafice a už to je lepší. Takže super. Jídla máme zatím dost, takže nemusím chodit nikam na výpravy. Ale říká hlavně, chci najít diamanty nebo emeraldy. Já vím, že s emeraldu nic nejde udělat, ale hodilo by se mi to pro vesničany. Je, to je nuda. Jestli to uvidím znova, ten bug nebo co to mohlo být. Tak se z toho zblázním, protože já nevím, jestli to určitě dělá server, jako když vidím čestky. Když jsem šel, čestka vypadala jako stone, no. Jsem taky už zažil na jednom serveru, tam se taky takhle bugovalo, ale jako takovýhle bugy. Až. To je vážně zajímavý. Přišel nějaký nováček. Je tu... A tady jsem to vlastně už vykopal, i když to... To už se bude objevat zase někde jinde, to už na těch místech, kde to bylo. Tak už se tady objevat nebude. Aha! Jojo. Au! Ergot. Takže je tam spawner. Bloky mám, takže půjdu do nich. Jsou to ty jedovatý pavouci, ale už mě nedávali do mě jet. Aspoň, že mám spawner. Udělám si trapku. Možná. Je, běž. Běž. Já se zaregistrovat. Tak. Nuda. No, ale jako je to dobrý, že? Už, že konečně jsme našli spawner. Teď nenašel jsem spawner na pavouky. Tak. Chci vidět, jestli je tam dokážu pobít, ale musím včas osvětlit spawner, tam jich určitě bude... Spousty, já si tam udělám cestičku. Op, op, kde já bych potřeboval brnění. No to je jedno. Op, je. Yeah. Ježiš. Tak. Tobě. Tak, jsem musel takhle zavřít, protože já si tam udělám cestu. A já, ono se to laglo. Jo, je lag. Jo, jsou tu dole, super. Proboha. Jako,
Já za vám mám skočit, jo. No, tak to snad, ale to já tam radši skákat nebudu. Ne, blbost. Teď to laguje, nevím. Au! Hajzlíci jedni, malí. Jau. Ty bláho. Hergot, to se nedá. Já je nepobiju. No to se, když bych měl brnění, tak jo, ale... Ty bláho. Já je nedám. Tam jich je moc. Já... Hodně jich tam je naspawnovaných, já bych je jako... Když bych ho stich osvětlil ten spawner, ale stejně pak by tam po mně skákali, takže já bych to nestih. Do háje. Já musím nějakým tam, musím tam nějak vlíst, aby... No oni tam vlastně už mohli vylíst, takže... Já je tam můžu pobít nahoře, jestli tam budou. No uvidíme. Straš mě s... Napsal kravinu. To je jedno. Hop. Proba. Já hlavně teďka je dokážu zabít. Takže... Ups. Jo, on myslel strašnej server. Jo, aha. Jo, proto jsem vylezli. Počkat, já mám nápad. Já jim to tady odkopu. Pojďte, pojď. Pojď. Moment, ještě takhle. No, mám ho. Tady takhle se rozsvítím. Joj. Uf. Au. Ne. Jo, aha, je. Onem. Tak. Uf. To jsem si oddych, ale super, mám tadyhle, mám doly. Tady se teda dobře vygenerovalo. Tak, super. Počkat, použiju tento meč, abych se neničil svůj... Dováje. Ty bláho, tady je zatím ještě jeden spawner asi. Uni, blbý XP. Loučina se nebude hodit, no. Ty bláho. Ještě mám jeden, tak tadyhle ty budu používat na ničení. Hned pod tím spawnerem je ten lapis lazuli. Co pak ty tady, kamaráde, jsi se tam zasek? A hele. Diamanty, super. No, dva diamanty. Já jsem chtěl dneska najít diamanty a našel jsem, super. Konečně. Taky se nám bude hodit to železo, nám se bude hodit všecko. Tak. Ježiši, co to bylo? Zase, já jsem viděl, že tam jsou diamanty a ono se to asi nějak zabugovalo celý.
Teď jsou trošku lagy, ale to nevadí. Jsem u lávy, takže se mi to někdy takhle laguje, ale... No to se taky bude hodit, zase jsem viděl, že tam jsou diamanty a zase zabukovalo. On se bude hodit vše, protože... protože... Třeba na kole se nám za to bude hodit, no tady by mohly být dia. Se radši tady, to tady rozsvít. Dobrý, nic tam není. Když bych narazil tak ještě na trošku víc diamantů, tak by se mi to líbilo. To je teda vážně pěkný. Se vygenerovalo vážně nádherně. Já jdu se nějak pokusím dostat dolů. No, hele. Ne, lak. Ale to nevadí. No tak. Tam to pokračuje. Jejda. Mám takový menší nápad. To udělám takto. Ne, tak vážně ne takto. Abych nesletěl, tak takhle udělám. Za chvilku asi to video ukončím. Jen se potřebuji podívat potom, kolik to má. Šmar, já se bojím, že spustím ten shift a já sletím do lávy. Oh, co to bylo? Aha, zeď. Uhlí. Redstone. Op, tak a je to. Vezmeme si ten redstone a to železo. No a asi to video ukončíme, no. Ježiš. Ow. Tak jako to nevím, co to bylo, ale byl to... Luck. Hergot. Jsem trošku chvilku nemluvil. Ne! Ježiš. A příštím díle budeme asi proskoumávat ty doly, co jsme tady našli. Zkusíme najít víc těch, víc... Víc věcí, prostě diamanty a takové věci. Pak se podíváme ještě tamhle, tam nejsou diamanty v příštím díle. A... O! Ještě v tomto díle jsme našli 4 diamanty. Teďka to je super, protože teď se to v těch dolech generuje takhle, těchto. A to se mi hrozně líbí, já už jsem takhle několikrát našel diamanty, ale tohle to je vážně super, já už jsem si říkal, že to je zase nějaký bug. A možná zase si užijeme trošku příště zábavu s pavoukama, který jsou za tímhletím. Tak tohle už mě teda pěkně naštvává ten... Jo, je to pokračování, nebo já to ještě možná udělám dneska. Jež. Mám ještě čas, takže... O! Ne, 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 ne.
Oh. Fuj, Tybl. Toto ne, kamarádi, tak tohle bychom kámoši takhle nebyli. Fuj. No, kolejec taky hodí. Já tam teďka nepůjdu, protože mám, protože, no je toho tam spousty a já chci, aby mě zabili. A hele, další diamanty. Tak jestli to ještě dneska neukončím, asi ještě chvilku budeme hledat. O tady toho je, vážně. To se mi líbí, že nacházíme dneska takhle diamanty. Na druhý díl, to je super, že jsme už našli diamanty. Jsem ani nečekal, že najdem. Vážně super, já jsem říkal takhle dolek, no, máme jich 10 diamantů. A tady se to takhle divně vygenerovalo, že se tady prodloužilo, tam je další spawner. Ale... ještě si vykopeme tento redstone. Máme redstone, tak a 61. Tak dva staky. Ještě se podíváme, jestli tu nejsou někde diamanty. To říkám. Tam jsou další pauzy, tak... ta truhla. No, moc věcí v ní nebylo. A to ničemu nevadí. Dva je. Hnuj! Hnus! Kusím ty pavouky. Ty neobejdu. Mám nápad. Jau! Ne! Tak. A tímto bych se s váma rozloučil. Díky vám za zhlédnutí videa a... čauky. Teda, teď čauky.